takže... Jsou blbě napoukaný, jo, foukej, kolik tam má. Právě teď jsme měli být v maratonském bivaku. Nejsme. Jsme v městečku, který se jmenuje Al-Qasimah, když tak byste mě museli opravit, ale přibližně nějak takhle. Přijeli jsme z Hailu, takže trošičku změna, nemáme maratonskou etapu, máme klasickou etapu, která měla původně být. Tak dneska se mi to hrozně líbilo, já jsem se krásně svez. Jeli jsme dneska bez nějakých velkých technických problémů, auto fungovalo, měli jsme trošičku problém s dofukováním, ale to se vyřeší. Akorát byl trošičku problém, že jak startujeme z těch zadních pozic, tak stále a pořád někoho předjíždíme. A dneska nikdo vůbec nechce uhybat, všichni si jedou tu svoji stopu takže jsme se tam s těma buginama prali a pár kamionů jsme taky předjeli. Takže to bylo takový těžký, ale já si myslím, že zítra už to bude úplně super, protože jsme se propracovali docela už a já doufám, že zítra už nebudeme tolik předjíždět a že si pojedeme to svoje a bude to dobrý. Druhá etapa začala výborně, my jsme nasadili tempo hned na začátku, jelo se nám nádherně, auto fungovalo bez větších problémů, až do nějakého 100 kilometru. Byly to hodně rozbitý duny, hodně písku, ale zároveň jsem tam nějaký šutr, takže člověk si musel dávat bacha, ale spíš to bylo hodně uskákaný, musel si člověk najít rytmus, aby mu to pěkně sedělo, ale jede se hrozná kláda. A každopádně vlastně na 100 kilometru se nám ozvalo nějaký čidlo, respektive nějaká závada na motoru. Asi přibližně z 1000 různých možností kódů vám tam naběhne jeden kód, co se stalo. Bohužel nám to vzalo i nějaký výkon a díky tomu jsme bohužel nemohli jet na 100% a proto jsme začali ztrácet. Možná jste to ve výsledcích viděli, hodně fanoušků jim píše na sociálních sítích, že tam to vlastně nabíhalo a furt jsme padali níž a ztráceli jsme další a další minuty. Tak to byl ten důvod, protože dneska se jelo fakt na výkon, dneska se jelo furt plnej, furt nařazeno, tak aby prostě se jelo minimálně od 100 do 140, já si myslím, že průměrná rychlost bude obrovsku velká, že pak se letělo do dun a jenom se přejeli duny a zase vypalovačka, ale vypalovačka prostě v terénech, který měli od metru do 4 metrů, abyste se museli trefovat mezi vodska. To je teda přehledný, ty vole, to musíš mít koule, ty vole, ty já mám malý, ty vole, ještě asi na tohleto, ty vole. Dneska jsme se prolítli, ty jsou desítky metrů, co jsme dneska naskákali. Opravdu neuvěřitelný, ale hrozně mě to bavilo, hrozně jsem si to užil. Škoda té závady, ale to se nedá nic dělat, ztratili jsme pouhých 15 minut na prvního. Myslím, že s tím dokážu žít, jsme v top 10, což je dle plánu zatím tak, jak má být, ale samozřejmě budeme bojovat tak, aby jsme nenechali Rusáky hodně uskočit a by the way, jsou fakt rychlí. Už se teďka vykresluje kompletní desítka, kdo je tady opravdu nejrychlejší a bude to velký boj až do samotného konce celého Dakaru. Já vždycky vytáhnu na ten největší kopec, ty to ještě. Jo? No, to je takový to jako, když se dá prostě ukážu a ho z dola, ty vole. Tak člověk je tak na 40% rozbitý jak z motorky, ale má to svoje, to i to. Je tam obrovská zodpovědnost, co se týká to navigátorství, že když to pokazím, tak to kazím vlastně dalším 2 lidem. Nesnažím se to kazit samozřejmě, jo, jako dělám to co nejméně. V tomhle bivaku budeme zůstávat ještě jeden den, respektive hlavní asistence a mechanici tady budou zůstávat celý zítřek a my tady odsud jdeme nový okruh, to znamená pořadatel natahal novou etapu, která povede tady od Al-Qasimah zase někam a vrátíme se zase do Al-Qasimah. Takže je to další loop, který nebyl v plánu, ale bohužel maratonský bivak je kompletně pod vodou, určitě někdo viděl na mých sociálních sítích. Fakt tam bylo hodně vody, takže nemá smysl tam jezdit, jsem rád, že se pro to organizátor takhle rozhodl, minimálně z pohodlí a vůbec i bezpečnosti to tak je a má to tak být, no ale uvidíme, jestli maratonskou třeba ještě udělají. Tak já doufám, že ano, protože o tom je Dakar. Tak pojďte už, to užijem a skacaj, to bude všechno fungovat. Připravme se na čerstvou nálož zážitků z Dakaru. Sponzorem pořadu je talk show Posedlý Dakarem.